Pokud počítáte s mnohočleny, tak se určitě setkáte s těmito vzorci. Jde o typické vzorce pro druhou a třetí mocninu, které se musíte naučit nazpaměť a potom s nimi počítat. A nebo nemusíte? V tomto krátkém videu vám ukážu, jak s těmi vzorci počítat, co je dobré vědět a dokonce i trik, jak se odvodit všechny možné vzorce, i třeba pro a plus b to celé na pátou, aniž byste se to museli učit nazpaměť. Takže pojďme rovnou na to. Nejdřív je dobré si říct, kde se vlastně tyhle vzorce vzaly. Pravděpodobně totiž asi nespadly z nebe. Ty vzorce jsou v podstatě zjednodušením, které vás má ušetřit dlouhého roznásobování. Když máte třeba tento příklad, tak ho můžete upravit pomocí tohoto vzorce nebo prakticky roznásobit. Výsledek vám vyjde úplně stejný, tedy vám vzorec pomůže pouze v rychlosti. Když ale máte obrácenou situaci, třeba toto, tak bez vzorce je problematické přijít na to, že to lze takto upravit do závorky, která se vám hodí třeba při krácení. Proto doporučuji se ty vzorce naučit. Určitě nepotřebujete tohle video, abyste se zvládli sami nazpaměť naučit pár vzorců. Takže jak jsem slibovala, ukážu vám způsob, jak si takový vzorec odvodit. Ukážu vám to na příkladě té páté mocniny. Funguje to tak, že použijete Pascalův trojúhelník. Pascalův trojúhelník je matematická konstrukce, která vypadá nějak takhle. Nemusíte se bát, nakreslit ho zvládne každý, protože má určitý systém. Každé číslo je součtem dvou čísel nad ním. Když tedy Pascalův trojúhelník kreslíte, tak napíšete jedničku, pod ní napíšete dvě jedničky, protože zatím nemáte tu původní jedničku s čím sčítat. 1 plus 1 je 2 a na krajích pořád jedničky. V dalším řádku to samé. Na kraji jednička, protože tam není s čím sčítat. 2 plus 1 je 3, tady to samé a pak zase jednička na kraji. A takhle byste mohli pokračovat do nekonečna. S těmi vzorci to souvisí tak, že každý řádek reprezentuje určitou mocninu a čísla, která se v tom vzorci objeví v přesném pořadí. Začíná to od nuly a tak to pokračuje dál. Nás zajímá tady ta 5. Bude se tedy využívat tento řádek. Vezmete ta čísla z toho řádku a jednoduše je opíšete s plusy vedle sebe do výsledku. Jen si to nechte dost místa, protože za každé číslo se ještě bude něco psát. Pak vezmete první proměnu ze zadání, v našem případě Ačko, a protože umocnění na pátou, tak začnu sestupně vypisovat mocniny od páté mocniny Ačka za ta čísla, než mi Ačka dojdou. Pak udělám to samé s Bčkem, akorát z druhé strany. A simsalabim, vzorec pro a plus b to celé na pátou máte hotový. Tenhle postup se může zdát na první pohled jako šíleně zdlouhavý, ale jakmile ho sami jednou vyzkoušíte v praxi, tak zjistíte, že to máte vážně během chviličky. Důležité je si v hlavě srovnat, že tohle je vzorec. Když tedy budete mít praktický příklad, třeba tento, tak musíte dosadit celý tenhle člen za Ačko a celý tenhle člen za Bčko. Pomocí Pascalova trojúhelníku můžete tímto způsobem odvodit v podstatě jakýkoliv vzorec pro a plus b na n-tou a a minus b na n-tou. Když ale máte a minus b, tak je rozdíl ve znamenkách. Musíte střídat plus a minus. Ukážu vám to na příkladě třeba opět u té páté mocniny. Všechny čísla jsou stejná, akorát znamenka píšu od prvního plus minus plus minus plus minus. Důležité je začít už od toho úplně prvního členu. Tady se plus sice nepíše, ale stejně je dobré si to tam naznačit, abyste pak nezačali až od druhého členu. Do té základní skupiny vzorců patří i a na druhou minus b na druhou. Takže by se nabízelo, že díky Pascalovu trojúhelníku můžete odvodit i vzorec pro a na n minus b na n. Jenže tak to není. Za pomocí Pascalova trojúhelníku můžete odvodit tyto dva vzorce, ale tenhle už ne. Díky tomuto postupu, co jsem vám ukázala, tedy docílíte toho, že si ty vzorce nemusíte pamatovat nazpaměť. Co se ale týče druhé a třetí mocniny, možná by se vyplatilo se to vážně nazpaměť naučit, kvůli rychlosti. Samozřejmě to ale už nechávám na vás. Pokud vám přišlo tohle video užitečné, tak si budu moc vážit toho, když dáte tomuto videu like. Díky tomu budu vědět, že je o taková videa zájem a budu vytvářet více podobných. Co se týče mnohočlenů, tak se můžete mrknout i na další má videa související s dalšími operacemi. Mějte se fajn a třeba se uvidíme někdy příště.